Ahoj, takže já vás vlastně vítám u mého druhého videa a bude to tentokrát tak. Je to ta Rainbow Tech, čili prostě o produktech, které jsou barvově duhy. Mám tady vlastně 8 výrobků, i když barev duhy je 7. Tak jdeme na to. Mám tady lak od Astor za červenou, za moji první barvu. Je to teda Fashion Studio Astor. Je to taková krásná červená, ono to možná v kameře vypadá trošku jako oranžová, to nevím jistě. Ale je vážně úžasná, ta barva. Ten samotný lak je úžasný, nemusí se nanášet 2 vrstvy a vydrží to třeba 2 týdny. V pohodě, prostě já ho miluju, já fakt jsem blázen. S 2 vrstvama vydrží měsíc, nekecám, vážně. Je úžasný a já nevím, záleží, jaký máte nechty. Já mám docela jakože dobrý nechty. Mám je tvrdý, ale hlavně na nich drží. A tak si myslím, že fakt 2 vrstvy by vám mohly vydržet minimálně 3 týdny. Takže ještě jednou takhle detail. Na barvičku. Pak tady máme oranžovou a to je vitamin C Body Shopu. Má to takovouhle pumpičku průhlednou. A vypadá to pak, nevypadá to vůbec oranžově, vypadá to pak takhle. A to si prostě namážete na obličej, já se to tam teďka dávat nebudu, protože mám to, protože už jsem nalíčená a to by se to nějak zanítilo i možná, nebo tak. Prostě dává tomu obličeji lesk, svěžest, mladost a samozřejmě pomáhá při boji proti pínkům, což je pro mě extra důležitý. Jako žlutá barva tady je tajistotілové máslo Body Shopu zase. Je to tady citronové. Je to úžasný, já nechápu, proč jsou všichni zblázení do těch tělových mlík. Já miluju máslo a teď to jsem si teda fakt zamilovala, vidíte, že už ubylo. Je to vhodný hlavně na cesty a tak. Voní nádherně. Úplně to je boží vůně prostě, to byste nevěřili, jak je to úžasné. Můžu jen doporučit. Za zelenou mám tady něco zase na pupínky a to je od Alkmene vodička. Já ji teďka nepoužívám, protože mám jinou vodu a jakoby, kdybych to použila najednou, tak by to nemělo žádný efekt. Nebo by mi to možná ještě uškodilo na ty pupínky. Má to takové, že si kápnete na tamponek vatový a prostě přijížděte se tím po obličeji. Já ji můžu doporučit, když ji mám dát celkem novou. Pak je tady světlá modrá a to je tentokrát, to vypadá, to je, jak se to jmenuje, kovový, asi jo. A tady takhle to vypadá, ta barvička, takhle to asi uvidíte nejvíc. Je to ta od Nivea Styling Cream Gel. Je teda úplně nový, moc jsem ho nepoužila, protože tady to bez tohohle toho neumí vydržet, to mi věřte. Je to teda, no to ještě jsem to chytla. Je to super, je to takový balení, který se nemůže zničit, pokud si jim neděláte, nevím, pokud to nehodíte s útesem. Prostě může vám to takhle spadnout na zem, ale nerozbije se to. Tady to má plastový a tady to má kovový. Takže fakt nic se s tím nemůže stát, pokud to neproříznete nebo pokud to nehodíte s útesem. Je to super, teda od Nivea. Je to tam 150 ml, já to můžu jen doporučit, vážně. Vidíte, že mi to tady pořád takhle neleze, když bych si to musela fakt udělat. A že prostě to mám celou dobu takhle, že se mi s tím absolutně nic neděje. Když si s tím pořád hejbám, že to je prostě už taková síla zvyku. Takže je to teda pak, že je zase bílý, ale obal je prostě modrý. A pak tady mám tmavě modrou, to jsem vážně neviděla, co to bude, a nakonec je to podívá voda od Vichy. Je tam teda mix bílý, světle modrý, normální modrý a tmavě modrý. Je to jediná věc, kde je tmavě modrá. Já jinde prostě takovouhle nemám. Takže takhle to vypadá. Je to podívá jezdící voda na pupínky a já jsem s ním od Vichy spokojená. A pak jsem se tady rozhodla vybrat 2 věci.
Tady to je teda růžový, bílý a tady to přichází do fialový. Ano, jedná se o fialovou, ukážu tady ten kousek a jinak je to Bebe. Je to teda deodorant a já ho úplně miluju, on je úžasný, boží, úžasný. A je to tam z 50 ml, už ho mám tak asi sem, takže ho tak velkou nepotřebuji. Můžu doporučit. Pak tady mám oční stíny, které už jsou teda jenom fialový. Takže takhle. Jsou od Solange, od stín 128, něco, ono už je to sloupnutý úplně. Vidíte, jak je to úplně poškozený, to prostě nejde přečíst. Ale je to super. Mám je moc ráda a už je i obaltá praskoj úplně. Fakt za chvilku s nima skončím. Teďka je mám i na očích. Doufám, že jste to viděli dobře, já prostě nevím. Že měla jsem zavřený oči a neumím udělat tohle, jako abych to taky zavřela, prostě, že bych jedním okem viděla a druhým ne. A takže tak. Takže jdeme si to zrekapitulovat. Za červenou je tady lak od Astor. Za oranžovou je tady vitamin C od Body Shopu. Za žlutou je tady tělové máslo od Body Shopu. Za zelenou je tady podíváte čistý voda od Alkmene. Za světle modrou je tady Cream Gel od Nivea. Za tmavě modrou je tady poličová čistící voda od Vichy. Za fialovou je tady za prvé deodorant Bebe a za druhé oční stíny od Solange. A to jsou všechny moje výrobky. Doufám, že se vám ten text líbil a mám na vás pár otázek. Jako první asi, jaká je vaše nejoblíbenější barva? Moje je černá. A pak další je, jestli se natočil taky tak, když tak mi pošlete odkaz, já se moc ráda podívám. Já už jsem těch tagů viděla tak 10 a jako pořád chci objevovat nový a nový, protože vždycky to jsou hrozně zajímavé věci. A já třeba jako scháním nějakou tmavě modrou a fakt prostě skoro nikdo neví. Někdo dokonce ukázal, nevím, třeba i něco na vlasy. Jako třeba, nevím, čelenku nebo gumičku, nebo někdo ukázal nějaký oblečení, protože prostě je kosmetický výrobek neměli, takže rozhodně posílejte odkazy, nebudu to jako reklamu. No a pak ještě další je, jestli máte nějaké zkušenosti, jakoby v téhle formě, s tím úplně novým, takovým tom, já nevím, jak se to přesně jmenuje, ale je to docela novinka a je to přesně to stejné, je to prostě novinka. Já fakt netuším, jak se to jmenuje, to se moc omlouvám, tak jestli s tím máte nějaké zkušenosti, s tím, tak mi prosím napište. A pak ještě napište, co používáte na pupínky. To jsou asi moje všechny otázky, ježiš, já už vidím, že mi zbývají 3%, takže rychle se loučím, ahoj!